Do Olomouckých ulic se vrací Street Art Festival, přehlídka pouličního umění, reprezentovaná českými i světovými jmény svého oboru, slaví 16. výročí. Téma letošního ročníku odkazuje na Františka Palackého a jeho dějiny každodennosti. Kreativní murálové malby, specifické projekty i doprovodné akce se už uskutečnily v průběhu srpna. Festival ale vyvrcholí během září, kdy umění otiskne do stěn známých budov. Největší chystanou proměnou projde basketbalové hřiště na ulici Bíblova nebo studentský kampus Univerzity Palackého.